tal. A za dámrek asi. Ne. Dobre. Ja som... ...tam tej 30. A on má 2. Nemá, nemá. To nám má pravo točí 12. A to je mi. Malé. Juz, Dortmund. Dortmund. Napadá. Bez pravá rvajdy. Bez dom. Pred mene ima jedin. Lázno. Dalečko to jemo. To je za tebe. Je prostě na zdělinat. Já spolužím za lázno. Keep right, and then exit right. Exit right. Pograz. Go straight on. Pograz, pedaraz. A jestli stále zostane.